Nacházíme se v nádherné zahradě hotelu Royal Pencil Garden, což je sesterský hotel Utopia Beach Club. Tady je těch palem teda, to je prostě ráj na zemi. Ty květiny, ty rostliny, máte hned tady pláž, skoro bílej píseček. Tahle ta zahrada, jako tolik palem po kupě jsem nikdy neviděl. Takže domilujete palmy jako já a všechnu květenu, tak budete spokojení. Modré nebe nad hlavou, teplíčko, dosti nádhera. Je tady krásná palmová cesta, promenáda k moři, takže neváhejte. Krásné rostliny. Vidíte to modré nebe? Prostě to nikde není takhle. To je palem, to je prostě ráj.